Jaká byla výprava? Dobrá. Zvládli jste to všechno? Já za tu dobu, co jste zde nebyli, jsem cítil na opatrně, ještě jsem tam vyskočil. No to k němu nechoďte moc blízko. Lehni! Proto v této chvíli si běžte vyměnit spodní prádlo, umýt ruce a poté na večer. Máte moc dobrou večeru. Nech toho! Obejděte ho.